Ahoj, lidé dobří. Uděláme si spolu broskvové řezy. Tady mám na to koupené, už rozválené listové těsto. Udělej si pořádek na pracovišti. Od mládí tě to všichni učí. Pořád to neumíš. Tak. Tak. Tak, tak, tak. No a teď půlka, kde je půlka? Jednoduchý, takhle si to přelož, zmáčkni a už vidíš půlku. Tak si to rádětem rozdělíme. Tak. Tady si to pěkně rozdělíme taky, ten papír. No jo, ty moje nůžtičky, ty by stříhaly. Ty moje nůžtičky, ty by stříhaly. Tak. A i s tím papírem stranu přenesu na plech. Aha, já bych potřebovala ten plech menší. Dobrá, jdem pro jiný plech. Tak, tohle je lepší. Tady máme aspoň trošku v těch krajích do vejšky. A teď si na to naskládám piškoty. Piškoty a to tou oblou stranou dolů, tou rovnou stranou nahoru. Tak, takhle po celé ploše vyskládám piškoty. Tak zaostřuj, uličníku, co mi to děláš? Podívejte ho. Darebu jednoho. Teď na ty piškoty vyskládám broskve kompotované a vůbec je nebudu nechávat odkapávat, protože na ty piškoty je to dobrý, když ta šťáva tam trošku spadne. Akorát, že ty broskve jsou teda tak měkký, že se mě trhají. Tak, broskve jsou jakž takž vyskládané. Teď si jdu uvařit puding. V receptu mají vanilkový. Já jsem si vybrala... A jaký? Karamelový. Jdu vařit karamelový puding. Tak, puding je uvařený. Tak se pokusím to udělat nějak, abyste to trošku viděli. Naleju ho přes ty broskve, ten puding. Tak, teď vyškrábnu zbytek, co zůstalo na míse.
Na vrch položím tu druhou půlku těsta. Rovnou jsem si to těsto už nakrájela, aby to potom šlo lépe krájet. Jdeme do trouby na 200 stupňů do zlatova. Kdo chce, může pomašlovat vajíčkem. Já to dělat nebudu, protože potom ve finále to budu cukrovat. Naše řezy jsou upečené. V troubě byly přesně 20 minut. Tak si je teď přikryju a nechám vystydnout. Tak a tady máme naše broskvové řezy, už nakrájené a nacukrované. Takhle vypadají na řezu a takovéhle jsou na talířku. Už si tam zase stíním. No prosím, s karamelem. Broskve a karamel. Zákusek pro dobrou chuť. Tak lidé dobrý. Ahoj a dobré chutnání.